Buďte šťastní, vinaři karlštejnští a ctitelé nápoje tohoto. Usilovnou prací udržujte a rozmnožujte viničné dědictví předků svých. Příkladu dávajíce, pilně a svědomitě pracujte na vinicích, měnší vinaře k tomu mějte a jim pomáhajte, podle artikulů královských seřiďte a jimi spravujte. Já jsem Révus, které tryská víno karlštejnské, přivezl vám z prvé vlasti své, sladké a líbezné země francouzské, aby obohatila a zkrášla zdejší hory viničné a stala se chloubou a pýchou vás všech. Ne jak mému sluchu doléhají řeči různé, že vinaři a šenkyři někteří víno druhákem směšují a všelikarými prostředky opravují, že ve sklepích vrchcá vyhrají a různé freje s ženštinami ve stínech suduč provádějí, z čehož veliké pohoršení pospává. O svačinách, jaké si hnusné hnědou vodu pijí a pivé mi nazývají. Však dosti bylo kárání. Již se těším, až sklenici vína líbezného připijí na šťastnou budoucnost karlštejnského vinařství a na zdraví všem vinařům a ctitelům vína. Nejušlechtilejší o to nápoje, jenž lidstvo zná. Nuže, zůru na hrad! Thank you.
vychází vinařský cech. Karlštejnský cech mistr uvádí své učedníky, tovaryše a mistry Řemeslave vinařského. Karlštejnský purkmistr a perkmistr Viničních hor. Dvořilé karlštejnští císařský dvůr v nejvyšší přízni našeho panovníka. Jan Očko z Vlašimi, arcibiskup pražský. Přichází vznešený doprovod císařovny Elišky, Fraucimor, vedený hofmistryní Ovkou. Nádvoří tohoto hradu nyní oslní paprsky slunce. Zvolte sami sobě, zda sklopíte zraky a vzdáte tak svou úctu v tichosti, či necháte se oslnit tou nádherou. Přichází císařovna a královna Eliška Pomozanská. Thank you.
vzdejte hold nejvyšší, volejte sláva a vyvat. Slavně přichází císař svaté říše římské a král český Karel IV. Konečně opět volně dýši Bohu a svatému Václavu chvála. Můj Karlštejn. Můj císaři, dovol, abych ti na tvém hradě přivítal jako první. Je mi plesem a radostí přivítat ti slovutného vladaře po době tak dlouhé. A ujišťuji tě, že po celou dobu bylo o tvůj hrad dobře postaráno. A nyní po tvém příchodu vše připraveno jest, můj císař. Děkuji ti, pane purkrabí, za uvítání na hradě mém. Zde dýchám v srdci svého národa. Vždyť Karlštejn je celý díl mé. Zde jsem doma. Zde jsem nejšťastnější. Mohutné zdi hradu Karlštejna císařské klenoty chrání a můj majestát. A včera i dnes choď mojí krásnou Elišku, matku mi dětí. Klenoty do kaple odneste, ať je hlídají manové karlštejnští a manželku a choď svojí, tu já věru hlídat si budu sám. Neď vy všichni víte, že věru velikým hříchem by bylo, kdybych tuto krásu neměl lidu svému ukazovati. Pan Richard Kolek z Kolkova. Jan Jindřich, markrabě moravský, se svojí ženou Alžbětou Ettingenskou. Brabantský a Limburský se svou chotí Johanou. Císaři a bratře nejmilejší,
jméno Václav, které nás dva spojuje, nemusím ti jistě představovat. Patron českých zemí, kníže Václav, já jsem ti přinesl dar, který zhotovili mistři cechu malířského. Zde samotný Václav. Václave, jenž z krve otcovi si a jenž jméno našich předků svatého Václava nosíš a jenž také jméno mě do kolíbky dáno bylo, já věru velký dík ti za tento obraz. Děkuji, jenž právě svatého Václava, ochránce země české, nás a všechny Čechy vždy chránití bude. Římské a král český Karel IV. Markrabě Moravský, Jan Jindřich se svou chotí Alžbětou nechal pro císařovnu vyhotovit šat ze brokátu ohnivě zlaté barvy. Jde o spodní šat a vrchní šat, kot a sirko, vyšívaný zlatou nití. Líbí císařovně, necháme ji ušít v její velikosti. Zhotovený podle nejnovější burgundské módy. Jsou z černého sametu. Zlatý lev. A opasek vyšívaný perlami. Zájem i o ten, o ty kožiny. Ten čepec se vám moc bude hodit. A můj pane, vévoda Václav Lucemburský si dovolil ze své sbírky básní miluji sladkost vzpomínek, které životu při jeho chvále vracejí lásku neustále a proti žalu znají lék. V mé vnitru, neznající mě, v mé duši, když je samý zpěv, líně stále. Naděje, skrytá za úsměv, životní touze dávám krev a nudě vám. Chci prokázat,
jak chrabrý rek, oddanost lásce neustála. Jdem za služby, když nejsou malé, bude i náležitý vděk. Miluji sladko vzpomínek, které životu v jeho chvále vracejí lásku neustále a proti žalu znají rád. A považuji za úspěch, kdy v odměnu za nižší vzdech a služby stále mohu se těšit v příštích dnech ze štěstí, které i v mých snech je sedm. Bez chvíli sloužit celý věk a věrné srdce lásky znala, dá ti své paní dokonalé za cituplný prožitek. Miluji sladko vzpomínek, které životu při jeho chvále vracejí lásku neustále a proti žadu se najdělá. Myslím, že velký pokles to zaslouží. Musím říct, krásné, krásně skládá můj bratr nevlastní Václav, jsem pocitý. A já vám všem teď musím poděkovat, že jste tady s námi byli, že jste si trochu poezie užili a za chvilku vás pozvu na velký koncert kapely Krléš, samozřejmě i tebe, císařího pane. Můžeme tady tančit, roztančit celé nádvoří. Krátká zvuková zkouška ovšem nejdřív bude, takže ještě neposlouchejte. Ano, já vám včas řeknu, že už. Jo? Teď ovšem nechme na pódiu trošku klidu a vy zatím posilněte se burčákem nebo dobrým vínem, protože máme vinobraní, tak co jiného než víno slavíme. Thank you.